Takže čauky lidi, vítám vás po nový době wafle. Vím, že někteří z vás na TikToku čus lidičky. Vítám vás u mého prvního šortu, spíš pátýho. Ale vítám vás na po nový době v mém YouTube kanálu novým, už třetím mimochodem. Tak jo, je tu jeden kanál, co mě tak trochu zaujal. Jmenuje se Neznámý kluk, nebo přezdívka Tajný kluk. Zajímalo by mě proč, jak to, že se tak jmenuje a kdo to je. Na tyhle otázky si neptám pro mě jiný. Kdo si toho všiml, tak dá like. A to kdo ne, tak prostě to může scrollovat. Nebo odběr dát. Můj cíl je dom, no prostě logicky, do mých 18 získat do mých 12 narozenin získat třeba doví 1000 odběratelů, to dáme, ne, nejsme nějaký padavky. A zase jsem tu krabičku zavřel. Co je vlastně, za kolik je vlastně pro mě? Já bych zajímalo, co mi YouTube vůbec pošle, když mi je pod 13. To nebudu řešit, to pak vymyslím. A tohle video nepřeposílá. Díky, co jsi lidi. Pero lidi, tady zpátky, kanál sleduj a píšu si s jiným tiktokerem. A snažíme se odhalit, kdo to bylo, ale potom jenom video, co tam zveřejnil, se toho doslabuje. Nevím, jestli to je pro ty, co... Nevím, jestli to je soukromí, nebo jenom pro ty přátelé, protože mi ho posílala ta Vicky. A nevím, jestli je soukromí, nebo není, fakt nevím. Čus. Oficiálně čus. Chápete? Čus.